Dnes uvidíte. Děláš si prdel? Okamžitě se ti převlíc, brácha! Ne, ty se ti převlíc. Matěj se oblékl a pohlédl na sebe do zrcadla. I hned ho přepadl pocit, že by mohl dělat modela a začal pózovat. Blázen. Když se konečně vrátil do reality, chystal se odejít ven. Jde se ven. Ale v tom spatřil své dvojče. Děláš si prdel? Ne, ty si děláš prdel. Jdi se převléct! Ne, ty se jdi převléct. Ne, ty se jdi převléct! Otázka. Můžu za to, že mě napodobuješ? Ne. Takže ty se jdi převléct. Ne. Jenže hashtag drama má tendenci se opakovat, zvlášť když se narodíte se stejným ksichtem a evidentně máte propojené mozky, nebo co? Tak jo, jsem ready. Jdeme, brácha! No, tak to je trapas. To už si ale neděláš, prdo. To už si děláš prostě mega tučnou zadnici, která každý den požírá kávko a mekáč. Je evidentní, že jsem tvůj idol, vzor a kopíruješ můj styl. Já se narodil o celou minutu dříve než ty. A když jsi mě v tom břiše u mámy viděl, došlo ti, že jsem naprostá bomba, že mám super styl, jsem sexy, hezký obličej, všechno a normálně si mě okopíroval. Vole, přestaň koukat na sci-fi seriály. Prostě jsme dvojčata, jsme propojení. Smiř se s tím. Nikdo mě nepřesvědčí o tom, že nejsi zloděj identity. Vážně. Vlastně bych měl zavolat policii, jsi kriminálník. Jdi se prostě převlíct. Ne, ty se jdi převlíct! Vole. Matěj začal trpět samomluvou. Proč do prdele vždycky nosíme stejný hadry? Okej, tentokrát vymyslím tak originální, úžasný, skvostný, dokonalý outfit, že ho ten hajzl neokopíruje, ani kdyby mu spadla na hlavu módní bible. Jdu na to. Styl. Tak jdeme na to. Tentokrát jsem si 100% jistý, že mám na sobě něco jiného než... Cože? Wow, tak tomu říkám outfit. Ale uvědomuješ si, brácha, že Halloween a Vánoce už byly. Pjáče! Tak jo, jsme připravení, oba dva vypadáme... Já vypadám dobře. A můžeme jít ven, pojď, brácha. Skončil jsi? Konec videa, pusťte si ho znovu, čau. Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.